já jdu taky, ale možná. Jestli budete mít místo, tak blíže se k nám vyjdu. No, Počkej. je to dobrý. Martine, vyměníme si také na dálku DNA. Jistě. Do toho jdu. Ale kdo to dostřelí dál? Uděláme jako soutěž. Jestli se bude taky tak nadechovat. Jo. No máš? To patří ven. Tak já to mám na prostě to je mám svůj normálně jako způsob, žalu. no a co? Tak to. Říbek letí v obráceně. Co jsi říkal? Říbek letí v obráceně. Kolikrát si? Nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. Já tři lidi. Já myslím, že tak 10krát to zvládnu. Ne, třikrát bylo. Já ho chytnu. To je hovno fuk. Když je to víckrát, už je to kontraproduktivní. No já vím. Tak teď se koukněte na profíka, ten tady střílí od rána. Ty vole, to je ráda. Jako sdělat, ty vole. Ja, počkej, to si je maličko nasral. To je jenom bratr já. Ale To nedáte furt, je to jako hodně blízký. Cože? To jsem tři poslední, komu jsem ještě nepřišel. Já jsem nebyla doma. Krásný nový rok, hodně zdraví. Já se bojím. Abys to nevdej. Ale vidíte, že jsem To je jedno. Všetko nebylo. Peťa. To se musí dát. Takový křivý šampájo. To se musí dát taková, to nejde takhle, aby to A začít když říkáš čím víckrát, tak je to kontraproduktivní. Ty No, a čím víckrát, ale vy se stlemíte tady jako... asi nás Jsi nevšíme. vtipnej, asi ne? Tlakuj. Tak se ale sedni. To právě tak nejde. Tati, sedni si. Takhle tlakuj. To už nezdraví. Já nemůžu myslet taková, to nejde. Až to bokem nebo... Proč to děláš? Je postižený, ty vole. Trufnu, bratrane! Jak si normálně natlakovat, vy mě necháte? Tak to musíš udělat díru do té palubky, ale. Se nechám... Ty vole, já vidím ty palíčky, vole. Kodiak. Drápem! Tak tady vyzvi Kodiaka směřil v Tati, pohodě. prosím tě, dělej, ty vole. Ty vole, musím odtřesat s tím špuntem normálně tamhle. Pojď. Bože, dobrý, ne. Možná, kdyby si to dal do výfuku, aby ti to šlo líp. Já se asi počítám. To nejde, nemůžu soustředit. Je promiň, miláčku. Počkej, tady ještě je nějaký... Ne, už jsou otevřený. Dej si. Jenom lyžová, tady je ještě plný. Tu Tak špůl, počkej, bratr střílí. Do voka. Teď já střílím. Se mi zasek mezi zubama, sviňák, vole. Málo si tlakoval. No. No, Áďa střelila dál. To pak se jako zetrákovat. Pošli to sem, Martin. Já ho pošlu hned to. A bratr to ještě Tady jednou tlemí dál. jak debilové, ty vole. Hele, Jak? víš jak? Brašu, a ty decháš, nedechám. Decháš kuši. To vidím, ne, pórama. Milda si odkřiknul, tak je to dobrý. Teď jsem mu uvolnil prostor.
Podříknu si. Jo, Nevím. se nenaklání. No, Už to vůbec nevím, ty vole. Já jsem musel. a tě po mně. Pojď, chytám ho. Hezký. Ty jsi hotovej, ty vole, šap.